Přijetí klidné, bohaté a kvasné. Ale tady je to No nás tady máme něco skvělé. Tak prosím, vždy dá. Prosím, vždy dáte. A Jindra, ale. Vypij to a... Tady máš pytlíček. Kde jsou ty hospodáři všichni? Hospodyně! Hanko, Haničko! Tady, ale všichni nemají co pít, musí se rozlézt. No jasně, ale já musím taky pronést řeč a nebudu za tebou. Si rádi nabídneme, čajček Tady prosím pěkně musíš držet poust až do Velkonoc. Slibuješ? Budu si to chodit kontrolovat. A jinak, Haničko, moc vám přeju celý rodině, abyste byli. Děkujem. Zkrácená verze, že jsme dalších 5 slov vynechali. Ale prosím tě, hospodáři, přispějete nám nějakou drobnou papírovou řadku. Děkujeme. To víte, všechno něco stojí, ta ekonomická krize. Ty jsi horší než Drábek. Hele, kde je dítě? Tak jdi do mlází. Chci vám tímto klíčem popřát, abyste nadále měl krásné mladé ovečky v obci Kunratické, abyste vám líbila, nesmějte se tak nahlas. Aby váš nazadek byl stále plný zahraničních hostí, kteří potom po zemi kulaté budou roznášet jen dobré zprávy o naší obci. Přejeme vám hodně. Ten, kdo si váží, a ten, kdo je